Ahoj, já vás zdravím v dnešním videu a jak už jsme minule zmiňovali, neprošli jsme technickou. No, problém byl v tom, že jsme měli strašně málo času na to, aby jsme to vyřešili. Pán ze Slovenska to potřeba vyřešit v krátkým časovém horizontu a my jsme neměli už prostor ani čas na to, aby jsme zjišťovali, jestli tam není nějaký problém. Tudíž to prostě na technický neprošlo, našly se tam dvě zásadní věci, které k tomu bránily. Problém je tady v levém předním kole, máme tam vyklepaný spodní čep a máme problém v tom, že nám nebrzdí jedno z kol, když zatáhnete ruční brzdu. Takže se na to dneska podíváme, ale máme tady trošku problém, nedostaneme se na zvedák. Tudíž to budeme muset dělat na zemi, což nebude úplně komfortní práce, ale jde to. Tak jo, já si myslím, že na to můžeme jít, tak pojďte. Tak, nejprve se podíváme na to, proč nám to nebrzdí. Tak jdeme na to. Jak je vidět, mělo by se to teda povolovat, když je to dole, ale když se s tím teďka snažím pootočit, tak to kolo fakt nebrzdí. Kolo jsme teďka oddělali a teď se podíváme na třmen a podíváme se, v jakým stavu je. To už jsme si vydělali, možná menší hranka, jinak je v pořádku. Jinak tady u toho máme dvoje brzdy. Máme tady klasické destičky, které jsou zvenku. A pak tady máme ruční brzdu, která je zevnitř. To jsou paknové brzdy, takže tady máme dvoje. Tady už to vypadá docela sitý, ale vypadá to furt dobře. Vypadá to, že to bude muset jenom dotáhnout. Tak, jinak co se týče tlumiče, tlumič už je docela odezlej, ale vypadá ještě docela v pohodě. Destičky jsou dobrý, pakny jsou taky ještě docela zachovalý, takže tady na té straně si myslím, že by to mohlo být OK. Kašteme na to, že nám kloudně nedrží to kolo, ale to zkusíme ještě přitáhnout pod podvozkem. A na to samý se podíváme i na pravém kole. Zkusíme zkontrolovat, jak na tom jsou destičky a jak na tom jsou pakny. A tak nějak celkový vztah. Tak jdeme na to. Zatáhl jsem ruční brzdu a zkusíme se podívat, jestli to brzdí. Vypadá, že dobrý. Opět destičky, celkem pěkný. Kotouč taky dobrý. Tak, pakny vypadají taky v pořádku. Když se podíváme na tlumič, tak je docela odezlej a už by to možná chtělo vyměnit. Co se týče listových per, tak ty vypadají v pořádku. Takže můžeme to zase zadělat. A nyní zkusíme utáhnout ruční brzdu a budeme doufat, že to pomůže. To se dotahuje zde.
zkusíme dotáhnout tak, aby nám kola nedřely, ale zároveň, aby to brzdilo. Kolo jsme nastavili, zkusíme zatáhnout brzdu a uvidíme, co to udělá. Vypadá to, že už brzdí. Takže ruční brzdu jsme zřejmě vyřešili. Teď vypadá, že by to mohlo být dobrý. A teď se podíváme na levej přední čep. Měl by být vyklepaný, tak se podíváme, jak to vypadá. Tak jdeme na to. Jo, tady tomu někdo dál. Na to si pořídíme vyšší kalibr. Tak, kolo jsme udělali a tady vypadá trošku tlumič, že odchází. Už je takový mokrej a máme tady ten čep, je docela hrká, takže vypadá, že opravdu bude špatný. Tak je venku, je to dřina. Tak, to je mont krasavec. A když si s ním zkusíme zahrkat, tak lehce hrká, ale není to tam moc vidět. Tak jdem koupit novej. Tak, čep máme koupený, tak ho tam můžeme nainstalovat. Jdeme to. Tak, hotovo a můžeme jít na technickou. Tak, máme po technický a máme to. Super, technickou to prošlo, máme to hotový a nyní se můžeme vrhnout na přestavbu, nebo spíše na demontáž toho, co tam teďka je. Celý to oddělat, odstrojit, podívat se, co je pod tím a opravit další věci, které jsme si tam namysleli, aby jsme měli větší jistotu, že nás potká co nejméně problémů na cestách. Tak jo, já děkuju za shlédnutí, doufám, že se vám video líbilo. Pokud máte jakýkoliv dotaz, nebo máte jakýkoliv zlepšení, nebo co bychom mohli zlepšit, napište nám do komentáře. Budeme rádi za like a odběr, pokud jste ještě nedali. A těším se v dalším videu. Příště se podíváme, co se vlastně pod tím laminátem nachází. Zkusíme to celý odmontovat a už tak nějak začít s přestavbou. Tak jo, mějte se krásně. A já se těším zase příště. Ahoj!